Až někdo pojede, tak to si... A ono už se ti dobře nahráno. To je ten, co se mi líbí. No, tak jo. Ten zrovna. Jak? To je jedna hodina celá lakonka. A já prý, že to nevadí, jakože to je lakonka. To zvládne. Co se? Třeba nekopit na náma. Co hezky zvládne? Nacváláš. Víš, jak to neletěl, že jsem to letěl. Že jsem to... Že jsem to... Super. Zapomněla. Co? Kontra. Chci koukat na kolikátka tady může? Ale ne, jako... Ne, kolevem, asi 6. Martě jde 15. Jo. Krásně, paní do skejta. Krásně jde. Mami, ten telefon dělá blbý fotky. Na nic telefon. Takže Ne! Párkové, dobrá trasa po parkouru. Celku pravidelné přibližování ke skoku. Jediné, co bychom jezdkyni vytkli, je křižování v delších obloucích. Jinak já mě předváděla i hezký odlehčený set, takže celková známka za styl 7. Výborně! Woo!